co furt mají. Dneska jsem byla na zahradě a prováděla průzkum. A mapovala jsem si terén. Vzala jsem to fakt důkladně. Plazila jsem se úplně všude. A najednou jsem začmuchala jako ukázkový honič a ucítila vůni jako očaněla. Tak jsem se bytě otočila a protáhla to ještě jednou tím směrem. Pak jsem se hrdě šla předvéc matce. Když mě uviděla, zrudla, vyvalila oči a práskla dvězma. No jo, jenže v těch dveřích byl i táta a on tam měl zrovna svoji packu. Táta řval, jak kdyby si skřípnul vocas do dveří. Pak ta matka začala pobíhat a ošetřila u skřípnutýho tátu. Tak u toho jsem pak neasistovala. Tak jsem šla a lehla si na ten její hogo fogo gauč. No nevím, kam bych si asi měla jinam lehnout, že jo? Však jsem navoněná jako očaněla, tak žádný problém. No, ale to bych nesměla bydlet tady v tom lágru, kde nemají vkus a očividně ani dobrý čmuch. Tak jako já. Matka měla tepovku tak na 200, když mě táhla do vany. Celou dobu zvala, že čím si to zasloužila. Zasloužila? To je pomyslá vážně? Jako jediný, kdo to trpí, jsem já. Jsem už tady z toho celá utrpěná a nová rodina v nedohlednu. No, no nic. Když bude nejhůř, balím šaněl kufr a stěhuji se k babi. PS. Dneska to vypadá, že tu bude klid. Nikdo se mnou nebaví. No nic, musím jít. Jdu jim natočit hovnovou zmrzlinu na podlahu do kuchyně. Tak pá, vaše Emma.